Recepty slouží k propojení vašich produktů se skladovými kartami. Produkt je hotová prodejní položka, například cappuccino, a pracujete s ní v tabletu. Skladová karta reprezentuje konkrétní surovinu na konkrétním skladu, například kávová zrna. Díky receptu se zadané množství surovin odečte ze skladu v okamžik, kdy je produkt v aplikaci objednán. Pro nastavení receptury je nutné mít produkty i skladové karty v administraci již vytvořeny. Pokud však vytváříte skladovou kartu s jednotkou na kusy a zároveň po kusech pak prodáváte, lze vytvořit skladovou kartu, produkt i propojení pomocí receptury v jednom kroku. Typicky pro lahve vína a nealkoholické nápoje. Více informací o tomto způsobu naleznete v článku a videu skladové karty. Při tvorbě receptu si v záložce podniky najdete produkt, u kterého chcete recept nastavit. V našem případě to bude cappuccino. Kliknutím na tlačítko Nový recept se dostanete do nastavení. Do oddělení skladové karty přiřadíte jednotlivé ingredience. Stačí napsat začátek názvu skladové karty a zbytek vám systém našeptá. Volbu potvrdíte výběrem skladové karty, v našem případě kávová zrna. Dále specifikujete množství, například 7 gramů, a jako poslední krok zvolíte sklad, ze kterého chcete suroviny při prodeji odečítat. Následně přidáme mléko, zvolíme množství a opět správný sklad pro odpočet. Pokud ve svém podniku využíváte více skladů, v záložce Sklad pro odpočet se vám bude jako výchozí nabízet ten, který jste vytvořili jako poslední. Pokud tedy víte, že budete nejvíc odtěžovat ze skladu s názvem Kuchyň, vytvořte tento sklad jako poslední. V případě využívání pouze jednoho skladu se vám automaticky jako výchozí nabídne sklad s názvem vašeho podniku. Pokud vyberete možnost podle zóny, zboží se odečte na základě propojení skladu se zónou, v rámci které byl produkt namarkovaný na tabletu. Do receptury lze přidat také tzv. Polotovar. Více o tomto způsobu naleznete v článku a videu Polotovary. Jakmile máme nastaveno, je potřeba vše uložit a receptura je hotová. Změnit ji můžete kdykoliv kliknutím na tlačítko Upravit recept u konkrétního produktu. Skrze toto tlačítko je také možno zjistit, kdy vznikla první receptura a kdy došlo k poslední úpravě receptu.